zdánlivě prostý případ loupežné vraždy... Máš ty prachy? Musíš mě věřit. ...se začíná zamotávat. Kam se podílo těch 62 tisíc, co král nes? Oba jsme nevinni. A podezřelých je víc než dost. Rovných 11, pane Rado. Rada Vacátko a jeho inspektoři... Je to případ komplikovaný a čert nám mobil dlužen. ...opět zasahují. Smrt černého krále. V neděli ve 20 hodin poprvé na CS Filmu.